Jo, protože Jan Strach je nejlepší režisér v Československu, do p***či. Ne, já zahřeším. Most wanted, ne most wanted. Don Dada, som na kaj, boj makaj, otváraj, boj davaj, nepostavaj. Až do zlata postavaj, postava stovkara rozdavaj. Chceli zapozobit bez reči. Zdravím vás všechny, je to 5 měsíců od spuštění projektu Most Wanted, který jsme založili 14. září 2020. Právě sleduješ třetí behind the scenes, 10. videoklipu doručím. Nacházíme se na lokaci první a poslední dneska. Natáčíme tady pneuservisu Werner v Chrášťanech a je teďka kolik? Bude 12, takže stavíme robota. Postavíme robota, nasvítíme scénu, uspůsobíme tomu ještě pár rekvizitek a dorazí nám interpreti, tuším, kolem 6. večer a vrhneme se do toho, no. Tak se nějakou špinavou auto servisovou holku. Není bohužel. Jo, já jsem ji tam dělal hnedka druhá, byla docela dobrá. Pozvání do 10. dílu Most Wanted přijal Ego a Rytmus, za což jsem extrémně vděčnej a jsem rád, že právě tato dvojice zakončuje první dekádu tohoto projektu. Co kluci, co tu dělám? Jedu, nejde mi tu čínku. Za tebou vlastně. Teď už by to mělo jet nahoru. Takže trošku zrychlíme. To znamená... Vždycky doručím koky, aby se za to zvykl. Hryněm se já morom, Jezus. Potomnou a tronou. Celá tahle spolupráce byla extrémně příjemná. Z jejich strany byla naprosto profesionální. Když přijeli, a že přijeli ještě dřív než měli, tak nastoupili s absolutní pokorou. A cokoliv jsem jim já jako režisér projektu řekl, tak to udělali a během celého natáčení panovala hodně pohodová, příjemná atmosféra. Tak to bereš, a má to bude, rychlovka, on to udělá takhle, a čosti vyjede a namíříš to, namíříš to do kamery a zkus, aby si přes tenhle hledák viděl objektiv, jakoby. OK. Otváraj, boj, davaj, nepostavaj. Až do zlata postavaj. Postava stovka rozdávaj. Ještě raz. Mysel, vždy ke klient doručím vám, vám čo si smyslel. Ulož to, uvalím, celý rok jsem iba pri se. Ready, hoci, kedy, vole, těma to ručí. Pak jenom je tady něco ještě zahraje, jako herecky klidně s tímhle, můžeš se nám podívat, cokoliv. Protože pak my tam máme vlastně Ega už natočený v tom Brnění. Takže to už budeš pozadí za ním v podstatě něco si tady dělat, tak jenom aby tam byla nějaká ještě akce. A to je vlastně teď tohle vše. Pohodlá to. Krátký závěr. Skladbu doručím jsem si vybral já sám. Hnedka po prvním poslechu jsem měl v hlavě nápad a myšlenku toho, jak by videoklip měl vypadat. Rozhodl jsem se tedy udělat tenhle cyberpunk shit videoklip a tomu se samozřejmě váže i technika, kterou se ten videoklip bude snímat. Věděl jsem, že by ten pohyb měl být dokonalej, robotický a zároveň ale údernej, aby seděl k tomu beatu, který je hodně surovej a hodně agresivní. Rozhodl jsem se proto oslovit na spolupráci Blackbot, což je technologie, která se nazývá Motion Control. Je to v podstatě velký robotický rameno, kterýmu ty řekneš, jak se má hejbat, a ten robot to pořád dokola opakuje jedna ku jedný ten pohyb, což potom umožňuje v postprodukci si vyhrát s různě jako prolínáním záběrů, napojováním scén a podobně.
rockin, popin, šokin, hip hopin, robin, tokin, song king, hit tokin, hodím molly z horíš, vyskočím do výškových osy, flip otočím, flip. Už před natáčením jsem věděl, že v tom videoklipu má být spousta futuristických prvků, který ale nejdou vyrobit scénicky, tudíž se musí vyrobit postprodukčně. A kdo jiný se o to postaral než Štěpán Šimek, jak už je tomu zvykem. Já, moje část byla udělat si semka trackpointy, abych tady mohl natrackovat hologramy a udělat tady vizuální efekty, což bude vlastně větší část tohohle klipu. Když začneme potom, budu třeba od jeho břicha a odjedem vlastně od něj, tak ten pohyb té kamery je stejný. Ten se nemění, takže to pozadí by mělo sedět na tvého pozici, on bude stejně rozvícený. Můžeš nějak ličnou jako holografickou, to je pravda. Štěpán si při natáčení teda oblepil půlku haly zelenýma papírkama a pak přišel na scénu Gnosis, který k tomu vyrobil veškerý grafický podklady, který jsme tam potom při jejich spojených silách mohli nalepit a mohl vzniknout celý videoklip. Doufám, že se vám videoklip i Behind the Scenes líbilo. Chci určitě poděkovat Egovi a Rytmusovi za skvělou spolupráci, EcoFlow, The Streets, i Pneu Service Werner za možnost výroby videoklipu, ať už nás podpořili finančně nebo lokačně. A díky vám všem za to, že sdílíte, komentujete, lajkujete, všechno to vidíme. Za to, že nakupujete merch, protože i díky vám tenhle projekt může fungovat. A číslo 11 coming soon, budete velký.